letošním roce byly medaile města uděleny čtyřem významným hradeckým osobnostem. A abychom mohli ty medaile předat, tak budou předány z rukou další významné hradecké osobnosti, kterou bych nyní pozvala ráda sem k nám na pódium, a to je primátor města Alexandr Hrabálek. Pojďte prosím, pan primátor. Jsme rádi, že jste tady s námi a rovnou vás poprosíme o pár úvodních slov. Děkuji, dobrý večer dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás také přivítal na tomto slavnostním večeru, který je pořádán u příležitosti výročí vzniku Československa. Pravda, o den dříve to hlavní výročí bude teprve až zítra, ale já věřím tomu, že když tuto slavnost uspořádáme jeden den dříve, tak se určitě nic špatného nestane. Jak řekla paní Kateřina Rohlíčková, udělíme dneska čtyři medaile čtyřem významným osobnostem, respektive třem významným osobnostem a jedné velmi významné společnosti našeho města. Já jsem hrozně rád, že v našem městě není problém najít významné osobnosti, které si zasluhují toto hradecké ocenění. Vždycky pátráme mezi sportovci, vědci, v případě nějakými významnými ekonomicky činnými osobami, a letos se to podařilo také. A věřím tomu, že v příštích letech bude opět dostatek takových lidí, kteří si toto ocenění zaslouží. Takže ještě jednou vás tady vítám a pojďme prosím k udílení medailí města Hradec Králové. Děkujeme, pane primátore. Tak pokyn zněl zcela jasně, pojďme tedy přistoupit k tomuto slavnostnímu aktu. Jako první v pořadí získá medaile města pan Vojtěch Heger. Pár slov k Vojtěchovi. Vojtěch je český vodní slalomář, který od roku 2016 závodí na mezinárodní úrovni ve třídě C1 a ve slalomu Xtreme. Vojtěch Heger začal pádlovat z KVS Hradec Králové v roce 2005. Ve sportu tak následoval svou maminku a bratra. Na mistrovství světa v roce 2021 získal po boku svých kolegů stříbrnou medaili v týmové soutěži C1, čímž ukončil 7leté sucho pro Českou republiku v disciplínách C1M na mistrovství světa. Začátkem letošního července vybojoval na mistrovství světa do 23 let bronz. V srpnu se stal mistrem Evropy do 23 let ve vodním slalomu a tuto úspěšnou sezónu ukončil v září celkovou výhrou světového poháru. V současné době navíc úspěšně studuje Fakultu tělesné výchovy a sportu na Univerzitě Karlově. Já ještě musím Vojtěcha omluvit, bohužel dnešní večer nemohl strávit s námi, dostává ještě další ocenění, nicméně máme zde jeho tatínka, pana Martina Hegera, prosím, pojďte sem k nám na pódium převzít medaile města. Děkujeme, že pro nás vychováváte tak úžasné talenty. Jako další získal cenu medaile města Hradce Králové pan profesor Jaroslav Květina in memoriam. Profesor Jaroslav Květina byl český farmakolog, zakladatel farmaceutické fakulty v Hradci Králové a vysokoškolský pedagog, považovaný za zakladatele klinické farmacie v Československu. Studoval na gymnáziu v Michli a vystudoval farmacii na Univerzitě Karlově. Působil jako visiting profesor ve
farmakologickém ústavu v Miláně a později i na univerzitě v Tokiu. Roku 1969 založil farmaceutickou fakultu v Hradci Králové. Stal se též jejím prvním děkanem a fakultu vedl až do roku 1990. Profesor Jaroslav Květina se stal osobností, která od druhé poloviny 20. století výrazně ovlivnila lékové obory ve vědě, ve vysokoškolském vzdělávání a ve zdravotnické praxi. Je považován za otce klinické farmacie v Evropě. Za své mimořádné zásluhy o rozvoj oboru a za celoživotní vědeckou tvorbu získal také nejvyšší vyznamenání České lékařské společnosti cenu Jana Evangelisty Purkyně. Cenu přichází převzít jeho syn, pan Jan Květina. Jako další získal cenu města pan Martin Lehký in memoriam. Rodák z Hradce Králové, pan Martin Lehký, byl pozorovatel hvězdné oblohy, především pak komet. V letech 2002 a 2003 dosáhl světového milníku, co by jeden z nejaktivnějších pozorovatelů ve svém oboru. K astronomii se dostal už jako 15-letý, kdy byl členem astronomického kroužku Královéhradecké hvězdárny. Věnoval se soustavně pozorování komet, také se dostal na druhé místo ve světovém žebříčku NPC stanic v počtu získaných pozorování. Za jeho zásluhy po něm pojmenovala Mezinárodní astronomická unie planetu 14550 Lehký, která obíhá na dráze mezi Marsem a Jupiterem s periodou necelé 4 roky. Cenu přichází převzít manželka pana Lehkého, paní Michála Lehká se synem Martinem. Prosím, pojďte k nám na pódium. A nyní přicházíme tedy, jak už zaznělo, k ocenění pro instituci. Cenu medaile města získala společnost Městské lesy Hradec Králové. Společnost Městské lesy Hradec Králové od roku 1991 obhospodařuje a spravuje necelé 4000 hektarů lesa, včetně rybníků a dalších pozemků. V roce 2020 společnost převzala správu kempu Stříbrný rybník, kde dochází k významnému posunu. Areál prochází neustálou přeměnou a stává se z něj oblíbené a atraktivní místo, a to nejen pro turisty během sezóny, ale i pro obyvatele našeho města. Areál všem návštěvníkům nabízí pestrou škálu kulturních, sportovních či jiných akcí a aktivit, které jsou přirozeně propojené s prostředím kempu a městských lesů. Cenu přichází převzít ředitel společnosti Městské lesy, pan Milan Cerzán.